spisovatele Petra Matějčka. Čte Petr Svoboda alias Svoby, Fénix pro dabing. Joe Tucker byl zvláštní vězeň. Dalo by se říct, že hodnějšího člověka jsem snad za celý svůj život nepotkal a přesto vyvraždil celou svoji rodinu. I když kdo ví, jak to bylo. Celý jeho případ byl dosti podivný, protože těla jeho ženy ani jeho tří dcer se nikdy nenašla. On a jeho rodina žili na odlehlé farmě daleko za městem a vždy, když přijeli do města na nákupy, působili jako skromní, tvrdě pracující a přesto spokojení lidé. Návštěv moc neměli, ale pravidelně k ním přijížděl veterinář na preventivní kontroly a očkování. Jednou, když navštívil farmu Joe Tuckera, našel ho pološíleného a zabarikádovaného ve sklepě. Blábolil cosi o vysokých rudých indiánech, kteří unesli jeho ženu i dcery. Veterinář zavolal šerifa a začalo vyšetřování. Jeho výsledkem bylo, že Joe Tucker při pominutí smyslů vyvraždil celou svoji rodinu. I když, jak říkám, v celém případu bylo spousta nejasností a hlavně dosud se nenašla žádná těla. Odsoudili ho na doživotí. První dva roky strávil na psychiatrické klinice a odtud ho pak převezli k nám do věznice. S nálepkou nevypočitatelného psychopata dostal u nás speciální vězeňský režim, ale upřímně vám mohu říct, hodnějšího a klidnějšího člověka byste těžko hledali. Joe Tucker byl naprosto smířený se svým osudem vězně a s pokorou trpělivě dělal vše, co jsem mu řekl. Nechtělo se mi věřit, že by tenhle prostoduchý, ale dobrosrdečný chlapík zabil svoji ženu i dcery. Proto když mě požádal o soukromý rozhovor, neodmítl jsem. Šéfa dozorců ve státní věznici dělám už přes 10 let a jen tak něco mě nerozhází. Poznal jsem stovky vězňů a praxe mě naučila, že pokud svoji práci chci dělat dobře, musím být tak trochu i psycholog a poznat vězně zejména z lidské stránky. Snažit se je pochopit. Zní to možná divně, ale je to tak. Někteří z vězňů se mi čas od času sami od sebe chodili svěřit se svými problémy a starostmi, čehož jsem si svým způsobem vážil. Byl jsem zvědavý, co mi chce sdělit Joe Tucker, protože za celý rok, co u nás byl, byl silně introvertní a uzavřený do sebe. Přišel jsem k němu na celu a rukou mu naznačil, ať si dá pohov, když se chtěl předpisově zahlásit. Posadil jsem se na dřevěnou pryčnu a vybídl ho. Tak co pak, Joe, co tě trápí? Joe Tucker seděl na jednoduché dřevěné židli v rohu cely a koukal před sebe do země. Chtěl jsi mi snad něco říct, proto jsem přišel, tak ven s tím. Pomalu zvedl svoje šedivé oči od země a věnoval mi pohled, kterým by dokázal obněkčit i skálu. Já je nezabil. Nezabil jsem svoji ženu ani dcery. Miluju je nade vše na světě a oni se mi vrátí tuhle neděli. Potřebuju jen, abyste mi pomohl. Promnul jsem si oči dlaněmi a dlouze si oddychl. Bylo to tu zase. Téměř každý vězeň tvrdil, že je nevinný a chtěl dostat ještě jednu šanci nebo dokazovat, jak to s jeho případem bylo. Většinou tak jenom umlčovali svoje svědomí a nalhávali si něco, co nebyla pravda. V případě Joe Tuckera jsem však cítil, že tomu může být jinak. Seděl přede mnou zhruba 60-letý farmář, který by dozajista mouše neublížil a nepochyboval jsem o tom, že svoji rodinu opravdu miloval, což ovšem nevylučovalo to, že ji mohl vyvraždit. Joe, to je těžká věc. V čem chceš pomoci? Postačí, když mě na víkend pustíte na moji farmu. O tomhle víkendu se mi moje rodina vrátí a bude tak dokázáno, že jsem je nezabil. Ale musím u toho být, jinak zase odejdou. V jeho hlase byl cítit zoufalý tón. Počkej, to je na mě moc rychlé. Pojďme si to vzít po pořádku. Takže ty chceš, abych tě na víkend pustil na tvoji farmu. Je to tak?
Farmář tiše přikývl. Jak by sis to představoval? Co když utečeš? To tě mám pustit na dobré slovo? Pane, já neuteču, pochopte. Jsem nevinný a jsem tu neprávem. Vrátí se mi rodina, protože oni žijí a zase bude všechno jako dřív. Plané naděje vězňů. Kolik takových vysněných nadějí jsem už za ta léta ve věznici slyšel. Nechtěl jsem farmářovi brát iluze, ale na druhou stranu musel jsem ho nějak usadit do reality. Joe, podívej, já mám také rodinu a tu rodinu musím živit. Kdybych tě pustil a ty si utekl, nebo když bych tě pustil a někdo mi na to přišel, vyhodí mě, chápeš? Já sem nepatřím, pane. Podíval se na mě a v jeho obličeji byla naprostá upřímnost a bezelstnost. Měl pravdu. Joe Tucker do věznice opravdu nezapadal. Byl to hodný a dobrotivý člověk a mezi tou snůškou gaunerů tady se mu žilo velice těžce. Joe, každý udělá někdy v životě chybu a pak za ní musí nést odpovědnost. To je přece normální. Pane, já chybu neudělal. Chybu udělal vyšetřovatel a soudce, když mě odsoudili, poslali do blázince a pak sem. Dejte mi šanci dokázat, že jsem nevinný a budu vám na dosmrti vděčný. Vděčnost vězně oproti možnému vyhazovu z práce. Každý rozumný člověk, když si na misky vah postavil tyto dvě věci, by musel farmáři říci jasné ne. A přesto jsem někde, snad v hloubi svého srdce cítil, že bych mu měl pomoci. Joe, podívej, musíš mi říct všechno, abych ti mohl případně vyjít vstříc. Mluvíš trochu v hádankách. Řekni mi, proč si myslíš, že se ti tvoje rodina vrátí. Protože ji unesli a teď mi ji vrátí, říkali to. Kdo? Farmář se na mě opět podíval zkroušeným pohledem. Pane, já už nechci do blázince. Proč bys měl jít do blázince? Protože když vám řeknu, kdo se vrátí, možná mě opět pošlete k psychiatrovi. Nepošlu, slibuji. Ale ty mi slib, že mi řekneš všechno upřímně a opravdu tak, jak se to stalo. Slibuji na svoji čest i čest mojí rodiny. Tak povídej, kdo se vrátí? Nedočkavě jsem ho pobízel. Pomalu si poposedl na dřevěné židli a ta hlasitě zavrzala. To jako by farmářovi dodalo odvahy a začal bez rozpaků vyprávět svůj příběh. Všechno, co vám řeknu, je čistá pravda. Nic si nevymýšlím a nic nepřidávám. Nemám ani takovou fantazii, jsem pouze farmář, pane. Proto poslouchejte dobře. Jednoho dne se na mojí farmě objevili přes 2 metry vysocí indiáni, oblečení ve zvířecích kůžích. Bylo jich 6. Všechno muži. Byli statní a ohromní. Měli u sebe pouze kamenné sekyry, dřevěné kije a oštěpy. Vypadali jako divoši. Zaútočili na mě, spoutali mě a svázali. Byli brutální a chovali se, jako by byli napůl zvířata. Dorozumívali se mezi sebou rukama, chrčením a mručením, ale i naším rodným jazykem. Mluvili jednoduše, vyráželi jen jednotlivá slova a slovesa, ale byl to můj rodný jazyk, pane, tím jsem si jistý. Chytili mě a svázali moji ženu i moje dcery. Pak mi ten největší z nich strčil svůj ksicht až do tváře a zachrčel. Mi vrátit, až ze mě 3x oběhnout slunce. Na den přesně. Ty být tu. Mi vrátit. Potom mě zavřeli do sklepa, odtáhli a unesli sebou zbytek mojí rodiny. Viděl jsem vrchním okénkem ze sklepa, jak moje holky i ženu vlečou sebou pryč do lesa. Nezabili je. Ve sklepě mě pak asi po 3 dnech náhodou našel veterinář. Pološíleného, to uznávám, ale jak byste jednal vy, když by vám rodinu unesli 2metroví rudoši a byl jste potom tak dlouho bezmocný a zavřený ve sklepě? To byla silná káva. Nevěděl jsem, zdali mám tuhle prapodivnou historku Joe Tuckerovi věřit či nevěřit. A tak jsem se jen dlouze nadechl
a s výdechem spráskla ruce. A to si myslíš, že tě teď pustím na tvoji farmu, protože čekáš, že se vrátí? Ano, pane. O tomto víkendu to budou přesně 3 roky a ten největší indián říkal mi vrátit, až země 3x oběhnout slunce na den přesně. A co čekáš? Že budeš sedět před farmou, přijde 6 indiánů, vrátí ti ženu a dcery a zase odejdou? Oni mi ženu i holky vrátí, pane. Legendy to tak říkají. Jaké legendy? Joe Tucker se kousl do rtu, jako by prozradil něco, co nechtěl. No tak, Joe, jestli chceš, abych ti pomohl, musíš mi říct všechno. Slíbil si to. Na farmářově obličeji bylo vidět, jak usilovně přemýšlí. Po krátké chvíli zkroušeně pokýval hlavou. V kraji, odkud pocházím, se povídají takové legendy. Někdo tomu říká báchorky, ale po tom, co se mi stalo, vím, že jsou pravdivé. Hluboko v horách, kam už lidská noha nevkročí, prý žije kmen vysokých lidí s narudlou kůží. Jsou to prý přímí potomci nějaké jiné vesmírné civilizace, která před mnoha sty lety navštívila naši planetu. Domov mají v jeskyních a živí se lovem a tím, co jim poskytne les. Žili tak spokojeně, odloučeni od civilizace až do poslední doby. A co se jim stalo? V legendě se říká, že počet členů kmenu se hodně zmenší. Bude jich zbývat jen pár a nastane velký problém. Budou chybět ženy, aby rodili nové potomky. Proto se muži vydávají na dlouhou cestu z hor, aby ženy našli a přivedli je do kmene. Když ženy splní svou mateřskou povinnost, kmen je zase vrátí tam, odkud je vzali. Říká se, že indiáni jsou potomci jiné civilizace a nechtějí dělat zlo nebo válčit a rabovat. Znají prý hvězdnou oblohu a umí věci, nad kterými zůstává rozum stát. Tak praví legenda. Dobře, tak si to pojďme probrat nějak logicky. Ty tvrdíš, že k tobě tihle indiáni vtrhli a unesli ti ženu a dcery a zase ti je vrátí. A tomu věříš proto, protože tak praví legenda. Tak to je, pane. Kdybyste žil v našem kraji, nesmál byste se tomu. Nejsem jediný, kdo indiány viděl. Staří lovci, kteří chodili daleko do hor, se s nimi setkávali také. Já tu legendu nepovažuji za směšnou. Já věřím, že všechno, co říkáš, myslíš upřímně. Chci si to jen dát v hlavě dohromady, chápeš? Ano, pane, není to složitý. Pusťte mě na víkend na farmu a uvidíte, že se mi rodina vrátí. Indiáni mi ji přivedou zpátky. Ale ty tam přece být nemusíš. Vrátí ti rodinu zpátky na farmu, tvá manželka zavolá policii, že jsou v pořádku a tebe pustí. Farmář sebou trhl a doslova v hrůze vyjekl. To ne, pane. Když tam nebudu, oni si moje holky odvlečou zase zpátky ke kmeni. Já tam musím být. Říkali ty být tu, protože mě uznávají jako vůdce kmene. Když nebude vůdce, opět si ty ženy vezmou. Udělají to v dobré víře, aby se o ně postarali. Věřte mi, znám staré legendy. Opravdovost a naprosto čistý a upřímný strach o rodinu, který čišel z Joe Tuckera, mě téměř dojímal. Vypadalo to, že všechno, co říkal, myslel skutečně upřímně a od srdce. Pojďte se mnou, pane, a přesvědčíte se sám. Ta slova na mě působila, jako kdybych právě dostal zásah elektrickým proudem. To nebyla špatná myšlenka. Legenda o rudoších mě fascinovala. Chtěl bych je vidět na vlastní oči a potom, když by opravdu vrátili farmářovi jeho ženu i dcery, dostal by se z vězení. Jeho proces by se musel znovu otevřít a dozajista by ho osvobodili, protože osoby, co údajně zabil, by se přímo mohli dostavit do soudní síně. A pak to, že zde žije kmen potomků jiné civilizace, to by byla prostě senzace. Mohl bych to prodat do novin či do televize. To by byla velká věc. Joe, jdi teď spát. Něco vymyslím. Napíšu ti eskortu nebo něco takového a o víkendu si zajedeme na tvoji farmu. Řekl jsem rozhodně a energicky se zvedl z dřevěné pryčny. Díky, pane! Vydechl s obrovskou úlevou farmář a jeho šedé oči se rozzářily.
Když jsme dorazili na farmu, začal jsem silně pochybovat, jestli tohle byl dobrý nápad. Přišlo mi to dost šílené, ale farmář mě neustále ubezpečoval, že Indiáni přijdou. Farma mezi tím, co byl Tucker ve vězení, značně schátrala a byl na ní žalostný pohled. Farmář nad tím jen mávl rukou, protože jeho myšlenky se upíraly jen k jediné věci. Kdy už se vrátí jeho rodina? Vynesli jsme si židle před dům a začali čekat. Čekali jsme a klábosili. Joe Tucker se ukázal jako milý společník. Otevřel mi své srdce a vyprávěl mnoho zajímavých příhod ze života na farmě. Čas rychle ubíhal, začínalo se už smrákat a Rudoši nikde. Mohlo být kolem 9. hodiny večer a začínala mi být už trochu zima. Joe, je mi to líto, pojedem zpátky do věznice. To ne, pane, zhrozil se. Indiáni přijdou, když ne dnes, tak v neděli, určitě. Říkali, a že země třikrát oběhnout slunce. Třeba neznají přestupný rok, nebo se na cestě sem mohli zdržet. Ještě počkejme do neděle do odpoledne. Pokud ani pak nepřijdou, můžem se vrátit do věznice a můžete mě klidně zastřelit. Pak už mi to bude všechno jedno. Farmář svěsil hlavu a zkroušeně čekal, jak se rozhodnu. Nechtělo se mi v noci vracet se autem po téměř neexistující silnici a to rozhodlo. Dobře, přespíme tu a zítra se uvidí. Nemohl jsem usnout a nebylo se čemu divit. Abych řekl pravdu, měl jsem tak trochu strach. Schoval jsem si pod postel služební pistoli a snažil se nemyslet na více jak dvoumetrové indiány, kteří jsou napůl divoši. Najednou jsem si přál, aby všechno tohle byly jen povídačky a my se zítra společně s farmářem vrátili do věznice, aniž by se cokoliv zvláštního stalo. Podařilo se mi asi na hodinku zabrat, ale vzbudil mě zvláštní šramot. Chvíli mi trvalo, než jsem se rozkoukal. Spali jsme s farmářem ve spacácích na manželské posteli v jeho ložnici. Instinktivně jsem sáhnul vedle sebe. Farmář nikde. Zbylo po něm jen prázdné místo. Safra! Ulevil jsem si a hbitě sáhl pod postel. Nahmatal jsem služební pistoli a odjistil ji. Nechtěl jsem propadat panice, ale začínalo jít do tuhého. S hrůzou jsem si uvědomil, že farmář může být opravdu bestiální vrah, který vyvraždil celou svoji rodinu, která se navíc nenašla. Černé myšlenky mi rychle letěly hlavou. Je noc, skoro nevidím a jsem na odlehlé farmě s člověkem odsouzeným za čtyřnásobnou vraždu, který právě někam zmizel. Stále ještě jsem nezavrhl možnost, že je pravděpodobný neočekávaný nájezd obřích indiánů, kteří se chovají jako zvířata. Když jsem si uvědomil, že jsem mohl strávit klidný víkend se svojí ženou, sevřel jsem vzteky a částečně i nervozitou pevněji pažbu pistole. Podivný šramot se už neozval. Nevěděl jsem, co mám dělat. Seděl jsem ve střehu na posteli a mžoural do tmy. Chvíli se nedělo nic. Nechtělo se mi vstát a prozkoumávat místnost. Byl jsem rád, že mám za zády stěnu a spoléhal na to, že jsem dobrý střelec. Odjištěná pistole mi dávala alespoň částečný pocit jistoty. Náhle se šramot ozval znovu. Ode dveří se ozvaly kroky. Zamžoural jsem do tmy, jak nejlépe jsem mohl, a namířil pistoli na dveře. Objevila se v nich silueta muže. Stůj! Kdo tam? Zavelel jsem pevným tónem. Silueta se zastavila ve dveřích. Matně jsem viděl, že je to Joe Tucker a má něco v rukou.
To jsem já, pane, řekl tiše. Kde jsi byl? Zeptal jsem se pevně a stále na něj mířil pistolí. Promiňte, jestli jsem vás vzbudil, jen jsem si došel na záchod. A co máš v rukou, dost dobře nevidím. Pojď blíž a žádný prudký pohyby. Farmář neodpovídal, jen lehce krok sun krok začal přistupovat k posteli. Co to máš v rukou, ptám se? Jo, tohle, to je moje kočka, pane. Našel jsem ji venku. Chudák, asi někde v lesích kolem farmy přežila ty 3 roky, co jsem byl neprávem v base. Farmář se došoural až k posteli a teď jsem již zřetelněji viděl, že má v rukou opravdu kočku. Nelíbilo se mi však, jakým tónem řekl poslední větu. Jakoby vyčítal světu, že je vězeň. Asi se ptáčkovi zalíbilo na svobodě a do vězení se mu zrovna 2x chtít nebude. Vůně svobody mu učarovala a jeho farma mu připomněla volnost, kterou měl. Tušil jsem, že mohou nastat problémy a uvažoval jsem o tom, že ho na zbytek noci svážu a hned ráno odjedeme. Přestal jsem na něj přímo mířit a farmář se v klidu nasoukal do spacáku vedle mě. Opět takhle zblízka vypadal jako ten dobrosrdečný Joe Tucker. Hlavou mi bleskla vzpomínka na 2metrové rudokošce a řekl jsem si, že je lepší, když nechám farmářovi volnost pohybu. Bůh ví, jak by zareagovali, když by přišli a zjistili, že jsem spoutal vůdce klanu. Dal jsem pistoli opět pod postel a snažil se usnout. Vsadil jsem všechno na jednu kartu, tedy na to, že Joe Tucker není vrah. Pak by ovšem mohla platit jeho historka o Indiánech a ani ty už jsem nechtěl spatřit. A jestli nemám pravdu a Tucker je bestiální vrah, pak mě může klidně ve spánku podříznout. Kdybych o tom všem přemýšlel ještě chvíli, musel bych se na místě zbláznit. Ze všeho nejvíc jsem si přál, aby tohle všechno už bylo za mnou. Ze zoufalství jsem začal v duchu počítat ovečky a doufal, že co nejdříve usnu a probudím se nerušeně až ráno. Jenže to mi dopřáno nebylo. Dostal jsem se do stavu, kdy napůl spíte a napůl jste bdělí, protože moje smysly byly napjaté a snažil jsem se současně dávat pozor na Tucker i na zvuky, které by naznačily příchod obrovitých rudokošců. Únava s přibývajícím časem však zapracovala a já se propadl do lehkého spánku. To, co mě z něj vytrhlo, do smrti nezapomenu. Najednou, z ničeho nic, jsem ucítil na své tváři čísi dech a tlumené funění. Otevřel jsem oči a koukal se přímo do tváře obrovského tvora, který vypadal jako člověk, ale zároveň měl k člověku nevýslovně daleko. Proporce jeho obličeje byly daleko větší než u lidí, ale jeho oči byly bystré a dala se z nich vyčíst zvědavost a inteligence. Strachem jsem se ani nehýbal. Obrovský rudoch čuchal k mé tváři a funěl mi na obličej. Zavřel jsem oči a jen jsem se modlil. Po chvíli odporné funění přestalo a já se odvážil oči opět otevřít. Spatřil jsem siluetu postavy rudokošce, která mohla být snad 2,5 metru vysoká. Obrstál nade mnou nehybně, ruce založené na prsou a pozoroval mě. Otočil jsem hlavu a viděl, že Joe Tucker tu není. Ty nevidět v noci? Zeptal se náhle rudokožec hluboko posazeným hlasem. Zavrtěl jsem hlavou, protože strach mi svíral hrdlo a nemohl jsem promluvit. Rudokožec si sáhl do jednoduchého batohu, který byl vyrobený ze zvířecí kůže a který měl přehozený přes rameno. Vytáhl louč, podíval se na ni a ta vzplála. Ložnici osvětlilo mihotavé světlo. Jak si to zapálil? Vykoktal jsem ze sebe ohromeně. Rudokožec, aniž by něco řekl, si poklepal na spánek na hlavě. Hlavou? Rudokožec přikývl. Tohle téměř cirkusové představení mě zbavilo strachu. Nevypadalo to, že obr má nepřátelské úmysly.
Spíše to vypadalo, jako by mě hlídal. Nehybně stál, držel v ruce louč a díval se na mě. I já jsem měl možnost si ho lépe prohlédnout. Měl mohutnou postavu s dobře vyrýsovanými svaly a všechny jeho proporce mi připadaly neuvěřitelně velké, ale jinak to byl člověk, bez pochyby. Byl oděný do nějakých kůží a na nohu měl sandály dovedně zhotovené z proutku nějakého keře. I já jsem rudokošci přišel zřejmě zvláštní, protože mě také zkoumavě pozoroval. Když si mě pořádně prohlédl, dal pravou ruku před sebe a natáhl dlaň. Nevěděl jsem, co má v úmyslu, a tak jsem se instinktivně o nějaký centimetr stáhl dál na postel. Ty nebát! Zaduněl jeho hluboký hlas místností a najednou se na jeho dlani objevil modrý plamínek. Něco tak úžasného jsem v životě neviděl a také už neuvidím. Ten plamínek poskakoval a dováděl a potom se odpoutal od obrovy dlaně a začal se vznášet ve vzduchu. Užasle jsem se díval na ten podivný úkaz a začal se ohromeně usmívat, asi tak, jako když malé děcko poprvé spatří kouzelníka. Rudokošce potěšil můj zájem a i jeho tvář se zakabonila do radostného šklebu. Plamínek začal kroužit v malých kruzích a přibližoval se ke mně. Ty nebát! Zachrčel rudokožec, ale to už byl plamínek téměř před mým obličejem. Sáhnout! Zachrčel opět a prstem naznačil, co má na mysli. Opatrně jsem zkusil udělat, co naznačoval. Pomalu jsem přibližoval natažený prst k plamínku a čekal, co se stane. Když se můj prst dotknul okraje plamínku, necítil jsem nic. Ten plamínek byl studený. Zabořil jsem do něj prst celý i s rukou a cítil spíše příjemný, chladivý pocit. Za několik vteřin se plamínek rozplynul. Ohromeně jsem si začal prohlížet svůj prst, zdali přece jenom není popálený, a rudokožec mě pobaveně pozoroval. Čemu je to dobré? Zeptal jsem se, ale zřejmě nerozuměl on mě nebo já jemu, protože místo kloudné odpovědi zachrčel jen něco nesrozumitelného. Z chodby před ložnicí se ozvaly kroky. Ve dveřích se objevil Joe Tucker a zářil štěstím. Pane, přišli a vrátili mi rodinu. Teď se moje holky s těmi rudochy loučí před farmou a ještě mi dali odměnu za zápůjčku žen, takže budu mít jasný důkaz, že existují. Radostně svíral v ruce velký batoh, vyrobený ze dvou dobře opracovaných kožešin. Po jeho slovech obrovitý rudokožec s pomalým krokem a bez nejmenší známky agresivity vyšel z ložnice. Tucker rychle přispěchal ke mně a posadil se na postel. Teď je mám nechat, pane. Oni se rozloučí s holkama a pak půjdou zase ven, odkud přišli. Do hor. Jsem šťastný člověk a do smrti vám to nezapomenu. To je dobrý, Joe. Třeba mě někdy pozveš na farmu na lov. Řekl jsem trochu v nadsázce, ale hlavně s velkou úlevou. Podíváme se, co je v batohu, a když se vám to bude líbit, je to vaše, pane. S těmito slovy vysypal starý farmář obsah kožešinového batohu vedle mě na postel. Oba jsme úžasem vydechli. Na posteli před námi ležely tři velké a dobře opracované zlaté cihly, pár drahých kamenů a podivná stříbrná pyramida. Je z tebe boháč, Takre! Vypadlo ze mě a začal jsem v ruce obracet zlaté cihly. Ne, z vás, pane! Řekl jsem, že to, co je v batohu, si můžete nechat. Mně stačí, že se mi vrátila rodina a to kvůli vám. Řekl a podíval se mi s vděčností do očí. Věřte mi nebo ne, ale když jsem v ruce třímal zlato obrovské hodnoty, za ten pohled bych ho nevyměnil. Zlato i drahokamy jsou vaše, pane. Akorát tu stříbrnou pyramidku si budu muset nechat. Rudokošci říkali, že jí mají mít ženy při sobě, že přizní je, když tak najdou jejich synové a dcery z kmene. Jak?
Přes tuhle pyramidku? Zeptal jsem se udiveně a začal si ji prohlížet a otáčet ji v rukou. Nebylo na ní nic zvláštního. Měla až nepřirozeně hladké a dokonale opracované stěny, nikde žádný výstupek ani tlačítko. Tak to říkali, pane. Říkali, že kdyby opět přiletěli jejich praotcové zvěst, chtějí vědět, kde budou matky jejich potomků. Zase nějaké legendy, Joe. Hodil jsem mu pyramidku a stařík ji obratně zachytil. Indiáni říkali, že přijdou za 3 roky a přišli. Věřím i tomu s tou pyramidkou, pane. Zamudroval stařík a uschoval ji pečlivě v kapse. Jen jsem se pousmál. Bylo mi v podstatě jedno, jak to vlastně je se starými legendami. Začal jsem opět potěžkávat zlaté cihly a prohlížet si drahé kameny. A u srdce se mi usadil nádherný pocit. Ani nevím, jestli z toho, že už bylo jasné, že jsem dostal nevinného člověka z vězení, anebo z toho, že je ze mě boháč. Velký boháč. Thank you.